Prosím, proč se tady půjdeš? A pro jistotu. Každý už měl vejrony asi třikrát na každý noze, tak jistota je jistota. A ty už měl taky? Na každý noze minimálně dvakrát. Krás. Lukáš dosypal se dnes chystá do dresu na zápas s Nymburkem. Ty jako teďka trenér, asistent trenéra, zažil jsi ho někdy ve hře spolu, že jste si byli zahrát předtím, před pár lety? Párkrát jsem ho zažil v mládežnických kategoriích, ale moc se nepotkávali, spíš na začátku jeho působení v Děčíně a na konci, když jsem tady hrál za 19, jak jsme spolu párkrát se hráli. Dobrý střelec, vysoký, celkem rychlej. Vnímal jsi ho jako budoucnost nějakou tady už jako když byl mladší, byl jako výrazný hráč, byl vidět jako? Na začátku byl viditelný a byl takový drobulinký, postupně se vypracovával, hodně vyrost, teď ještě je potřeba posílit a myslím si, že pokud to povede, tak bude hodně naděnej. On teďka pendluje mezi školou, basketem, tréninkama, jak je to náročný pro něj, když to vnímáš jako z trenérského hlediska, jak tady času, kolik tady času tráví a tak? Pro něj to je hodně náročný, on měl hrát na Spole Pražském, kde měl hrát za U19, bohužel díky té koronakrizi se to nepovedlo, že musí trénovat jedině, že se tady s náma s Ačkem, ani tady mládežnický tréninky nemáme a vlastně ze školy rovnou chodí na tréninky, pokud vůbec to stíhá. Co bys mu popřál do jeho kariéry? Hodně štěstí. Já tě povím teďka, dáváte mi taky už do toho. Něco dlužíš? Automat. Já mu udělám promo. To by dluží automat. A není jediný, že tam ten sousedí. A proč ti dluží automat? Za co? To pořád prohrál, vždycky mě vyzve a pak prohrál. Jakou střelbičku? Jakou střelbičku, klasika na trojky. To si bude muset dát spolu asi střelbičku. Ha, to je celá koumo. Další člověk se mi bude dlužit. Hádáte se, kde jste spolu hráli? Jo. A kde jste spolu hráli teda? No, ono to je hodně. Asi Kněžáci určitě. Kněžáci a pak 17, 19 má asi. Ale to má hodně, no. To byl zraněný, ale hrál vždycky jít. Já vždycky dojížděl někam jinam. Tak. A jaký to je, když teďka trénuje? Cože? Jaký to je, když teďka trénuje? No, ten respekt jsem si musel teda taky najít. Udělat respekt, ale jinak je to v pohodě. Snaží se. Filipe. Ano. Ty jako jeden z posledních hrajících odchovanců. Ano. Jak nahlížíš na dnešní start Lukáše Rosypala? Tak já doufám, že to bude jeden z dalších pokračovatelů hráčů, který tady byl odchovaný. A že se mu prostě v budoucnu budou dařit. Jak ho vnímáš jako spoluhráče? Tak samozřejmě to ještě malý klub. Musí se hodně učit. Musí samozřejmě říct, musí se hodně učit. Musí na zkušenosti, sílu. Ale jak naposled pohled spoluhráče. A ho rád. Jsi dneska v dresu proti Nymburku. Doufáš nějakou sekundu? No tak určitě doufám v nějakou sekundu. Snad ji využiju, snad nic nepokazím a snad jim pomůžu klubu. Obzvlášť proti Nymburku to bude ještě víc takový, no nechci říct napjatý, ale motivující spíš. Uvědomuješ si, že jsi mě vyřadil ze sestavy? No asi, teď si to asi uvědomuji. Konečně. Ne, to je jenom legrace samozřejmě. Myslíš, že pro tebe je jednodušší start proti někomu jinému, nebo ten Nymburk je takový, že není co ztratit a můžeš do toho vlítnout a... Záleží z jaký strany, no. Takhle to můžu to brát takhle, že není co ztratit, hrát proti nejlepším. Ale zase, kdyby se hrálo proti někomu, který je níž v tabulce, tak by to nebyla zase taková motivace hrát jako proti reprezentantům. Jaký to pro tebe je teďka, když vlastně nemáš zápasový vytížení? Ne, vlastně nikde nehraješ relativně, protože všechno je omezený. No, nehraju prakticky nic, jelikož všechny dorostenecké soutěže jsou zavřený, ty chlapský a materský, takže ze toho zápasového vytížení to bude dneska o to těžší. S tí,
stíháš tréninky? Jako když máš školu a takhle ta kombinace těch školy a toho, stíháš ty tréninky, abys aspoň trénoval? Že... Tréninky stíhám jak tak, mám domluvený ve škole, nechci říct individuální plán, ale prostě v určitý dny mám povolený odejít ze školy, dojít se na trénink a jelikož chodím na školu, která je tady za rohem, tak určitý hodiny mám domluvený, že můžu chybět. Takže na dopolední tréninky to stíhám. Ne každý den, ale... Tak budu ti přát dneska pár minutek. Děkuji. Budu tě bedlivě sledovat. Děkuji. Kapitáne, Lukáš dosypal dneska jde do dresu. Další odchovanec po Filipovi Kroutilovi. Jak ty ho vnímáš? Já si myslím, Lukáš, tím šel si určitě zaslouží. Tvrdě pracující, příjemný kluk, děčínský odchovanec. A já si dneska ukážu, že to má. Ale... Zváš proti takhle těžkýmu a náročnému soupeři. Když se ukázat, když takhle exponovaný moment. Je často na tréninku vůbec? On mi říkal, že chodí do školy, všechno, jak stíhá. Jak stíhá? Jasně, mně se líbí, že kdyby to měla být půl hodina, nebo absolvovat celý, tak se to vždycky aspoň na kluku ukáže. A samozřejmě se musí respektovat jeho mládí a jeho studijní povinnosti. Já si myslím, že se vidíte všech cíl a dělám pro to maximum. Takže tam je super. Co bys mu popřál? Takže třeba hezký Vánoce a šťastný nový rok? Třeba. A do zápasu, do kariéry třeba? Zápasy, víc odvahy. Třeba je to malý problém, nebo ne problém, ale občas tak jako se strahujou. Víc odvahy, nebát se z toho. A nic moc si nedělat z nějakých chyb. Díky. Lukáš Dosypal dneska nastupuje na zápas odchované děčínského basketu. Chtěli byste si takhle obleknout dres děčínského klubu? Jo, jasně. Jo? A co myslíte, že pro to musíte dělat? Musíte trénovat a musí vás to bavit. Ano. Jo? A držíte Luky mu palce? Jo. Jo, budete mu fandit, jo? Jo. Tak jo. Když se řekne Lukáš Dosypal, co tě napadne? Děčínský odchovanec. A ještě něco jiného. Posilovna. Hutná posilovna. Mě napadne. Ale jako hromádka talentů. Tak jsem zvědavý, jak se bude povede vytvarovat. Co jeho přístup? Myslím, že je dobrý? Kluci ho zatím chválej, tak... Myslím, že Lukáš je přesně ten typ toho hráče, který bude ještě dozrávat. A myslím si, že i ten jeho přístup by se mohl ještě jako rozvíjet, takže pokud ho už teď jeho spoluhráči chválí, tak to může být do budoucna pěkný přístup. Myslím, že může být následovník Filipa Kroutila jako takovýho děčínskýho Filipa? Rozumím. Myslím si, že bude trošku jinak. Ale pokud půjde
ve Filipových stopách, tak to bude fajn. A já si myslím, že by ho možná mohl časem jakoby dohnat a možná i předehnat, když právě ten přístup se bude rozvíjet a bude na sobě pracovat, tak si myslím, že tam ten potenciál klidně může Filipa i přič, ale samozřejmě ho čeká ještě dlouhá cesta. Co bys mu popřál? No já bych mu právě popřál výdrž, pevnou vůli a hlavně to zdraví. To je asi dost podstatný pro to, aby mohl držet ten přístup a naplňovat ty cíle, který jako sportovec má, a aby to byl schopen skloubit se svýma studijníma povinnostma, tak tomu jen to zdraví nutí. Super, díky. Chyba moc se člověk učí, to si pamatuju, jo? Cože? Chyba moc se člověk učí, to si pamatuju.